vlastně simulujeme tady letiště v Tempelhofu v Berlíně, který ještě trikově potom v postprodukci doděláme s více letadlama. A dělali jsme tady scénu, kdy takový anglický agent Richie čeká na Lídu Bárovou, protože jí nabídl práci v Hollywoodu a dal jí smlouvu a ona nakonec nepřijde. Když jsem udělal i pilotní průkaz, takže jsem 8 let lítal v ultralightech v Nesvačilech u Benešova, takže jsem sám byl pilot, tak vím, co to je řídit knipl. A nejhorší okamžik, co jsem kdy zažil, byl, když jsem se učil lítat a vždycky jsem se tak spolehal, že ten instruktor za mě ten knipl vezme. A když jednoho dne řekl, hele, tak já vystoupím, tak to zkus sám, jo. Takže to jsou hrozný nervy letět poprvé, takže... Já k těm letadlům mám vztah i osobní, protože jsem si to prošel.